Řídím společnost, která zaměstnává v České republice 900 lidí, v zahraničí dalších 300 lidí, je celkem organizována v 15 různých entitách a státech. Celkově nám běží ve firmě 50 projektů souběžně, exportujeme do 100 zemí, přímo mi reportuje 10 manažerů. A tak jsem se v poslední době intenzivně zabýval myšlenkou, jak zlepšit a zproduktivnit celý systém řízení, tak aby se nám opravdu jednotlivé velké cíle propadaly na všechny vrstvy managementu a i vertikálně, aby se nám propadaly do všech dalších entit. Po hledání a úvahách jsem se nakonec rozhodl implementovat Rockefeller Habits. Dostal jsem se ke knížce Scaling Up, která perfektně popisuje celou metodiku, dokonce i ukazuje různé templatey, jakým způsobem to organizovat, ale při poznání komplexity a celé šířky jsem se nakonec rozhodl se zorganizovat workshop přímo s coachem, tak aby jsme dokázali velmi efektivně celou tu problematiku s celým managementem pojmout a zároveň i si zajistit buy-in a od každého určité pochopení pro celý projekt, protože je to v každém případě určitý proces změny. My doposud jsme pracovali s balance scorecard, které nám docela dobře fungovalo, takže samozřejmě první vystávaly otázky, proč celou změnu zavést, což je naopak velmi dobrý prostor právě pro kouče, který už má zprostředkovanou zkušenost z jiných projektů a dokáže velmi dobře vyjádřit vlastní benefity celého projektu. Myslím, že velmi důležité bylo po počátečním dvoudenním workshopu implementovat quick wins. Něco, co se dá implementovat rychle, nepotřebuje to nějakou složitou přípravu a vlastně všichni začnou sdílet první benefity, aby nedošlo k tomu sejde z očí, sejde z mysli, biznis nám opět všechno přebije. Takže jsme jako první zavedli denní meetingy, což bylo něco velmi nezvyklého a celý management, včetně mě, jsme si kladli otázku, jestli to opravdu má smysl se na této operativní úrovni s celým managementem denně scházet. Nazvali jsme si to top 20, protože jsme chtěli, aby se nám vše vešlo do 20 minut, takže opravdu každý má velmi limitovaný čas vyjádřit se k důležitým věcem uběhlého dne anebo toho plánovaného půl dne, aby to bylo top 20, scházíme se ve 12 hodin 12 minut, aby jsme byli opravdu i tlačení tím časem a byli uprostřed toho dne. A už po několika dnech jsme najednou viděli ten obrovský benefit toho, že se sejdeme a že se velmi interaktivně pobavíme o těch prioritách. Začaly mizet různé spamové maily, kde jednovětové maily, kde jsme se snažili dříve tyto informace si sdělovat a přestože e-mail vypadá jak online, tak on vůbec online není, protože prostě když si tu poštu za celý den neodevřete, odevřete si ji večer, nebo si ji odevřete až druhý den ráno, nebo dokonce si ji odevřete až druhý den večer, tak to není žádný online. Ale opravdu živý meeting ve 12 hodin, to je to pravé online. A najednou jsme opravdu měli pocit, že opravdu sdílíme ty urgentní a prioritní věci mnohem lépe. Další stupeň, který je samozřejmě o trochu těžší, tak je týdenní reportování, ale hlavně týdenní plánování na kvartální bázi. V Balance Scorecard my jsme používali měsíční cíle nebo dokonce kvartální cíle, které potom spadaly do ročních cílů. Ale všichni víme, že kvartál je relativně dlouhá doba. A najednou, když jsme si sami řekli, dobře, pojďme si každý rozplánovat ten kvartál do týdenních aktivit, tak jsme poznali ten rozdíl. Taky jsme poznali, že to, co jsme si na začátku řekli, že v tom kvartálu chceme mít vyřešeno, po týdenním plánování ukazuje, že pravděpodobně v tom kvartálu to ani vyřešeno být nemůže. Takže celý ten mentální přechod na opravdu plánování týdenních aktivit a reportování týdenních aktivit není tak ani o tom, že někde máme lepší a přesnější dashboard, ale o tom, že sami sebe nutíme do podstatně přesnějšího plánování a reálnějšího plánování vlastních aktivit. Takže opět myslím si benefit na všech stranách a velkým zadostiučiněním bylo, když jednotliví manažeři začali propadat tyto aktivity a tyto
praktiky spontánně na další vrstvy managementu, přestože toto jsme měli plánováno až pro další období. Takže i to je určitá známka toho, že oni sami vnímají tu užitečnost, protože tak, jak poznali sami na sobě, že ta praxe jim pomáhá to řídit, tak i hned chtějí toto samé po svých podřízených. Začali se scházet na denní bázi, přestože pro celou řadu lidí to nebylo zpočátku zcela pochopitelný, ta užitečnost. Začali s týdenním plánováním a začali s tím, že chtějí mít od každého vlastní prioritizaci, která je velmi důležitá a může se lišit od ročních priorit, protože život nám přináší urgentnější situace a najednou ta prioritizace se pro jednotlivé měsíce může měnit, ale je potřeba ty prioritizace mít opravdu jednoznačně seřazeny a potrženy, aby opravdu zase jejich plnění bylo reálné. Takže toto jsou, řekl bych, ty nejvýznamnější benefity. Jde vlastně o změnu určitých návyků, tak aby jsme dělali věci, které jsou opravdu důležité, aby jsme plánovali to, co opravdu zvládneme a dokázali velmi efektivně ty výsledky sdílet s těmi skupinami, se kterými je sdílet máme. Pro rychlejší implementaci ještě jednou jsme si pozvali kauče, tak aby jsme v rámci denního workshopu mohli celé tyto praktiky si rychle zavést a vlastně jsme to zprůchodnili celý ten proces a nemuseli se třeba trápit s tím, jak si jednotlivé templatey nastavit a mohli se i podělit o zkušenosti zase z jiných firm, kde kauč prošel.